já vás dám u mého prvního videa, já jsem Motionchat.cz a tohle je první video z hry Minecraft, ze série Survival, a když je to Survival, tak si dám Game Mode. Když tak hrám jako na serveru, kde jsem s Polmetou, takže pokud byste chtěli přijít, tak stačí, nebo IP bude v popisu videa. Já doufám, že všechno jde. Takže natěžím si tady. Sakra. Asi nějaký bug. Tady je to. Tak. Ty začátky vás asi bavit nebudou, bo většinu to nebaví, no ale jsem tady pro ty, co to bavit bude. Takže tak no. Vytěžím toto. Takže až dotěžím pár stromů, tak se vám ozvu. Tak, tady dotěžím třeba tady ty dva poslední a mám už dva taky. Doufám, že se to aspoň točí. Jo, točím. No, tady je ovce, kterou nemůžu zabít, zatím na serveru nikdo není. Tento server celý nastavuji já, ale to vás nemusí zajímat. Sakra, nějaký lagy. Teď je. Ty ovce. Pro vás ten střih byl asi 1 vteřina, ani to ne. Ale pro mě to bylo nevím, asi nějaký 3 minuty, takže jsem. Ale tady ty autosprávy, já jsem ještě nenastavil, já jsem ten proto měl před chvilkou. Ale hodil by se nějaký jídlo. Ale další ovce. Dáme to takhle, ne, tady ne. Nevím, třeba. Na písek, ten bych ani moc neměl. Ne, dobrý, funguje to celý zpátky. Když tak mám se zavřít v pozadí. Ale mám menší sestru a tak, to bude nevím, v nějakým tagu nebo něco. Takže si tady vykraftím meč. Když tak neslyšíte zvuky ze hry, protože je to prostě nějak nejde nastavit. Prostě když zapnu Audacity, aby mi to snímalo zvuk, můj zvuk, sokol. Creeper. Já nejsem moc velký bojovník. No, tak díky za dřevo. Hele, tady byla jenom slepce. Tak. No, 2 velmi, ještě jednu. Vrátím se ke craftingu. A tam bych se zatím... Tak. Sakra, tam bych se zatím ubydlel. Tak, už jsem tady u craftingu. Jo, postel. A jdu ležet, když tu nikdo na celou není. Sakra, tak tady bych se zatím neobydlela. No, abych šel radši z toho postele někam sem. Protože kdybych se spavnul by mě to do postele, tak ta lávy, tak by mě to dost našlo.
Ne, už jeden. Si udělám dřevěný krumpač. Tak. Tady je rovnou kámen, ale já radši vytěžím takhle. Co je tohle vůbec za biom? Roofed Forest. Tak kde je ten kámen? Tady. Dělám si pec. Bude to. Někdo mi píše na Skypeu, ale mám nerušit, takže mi to je jedno. Moje Skype a takhle bude v popisku videa, takže pokud byste mě chtěli nějak kontaktovat, tak prostě kontakt bude v popisku videa. Když tak za ten zvuk mezerníku se omlouvám, ale já jsem ho jen tak ze strany vytahoval, ten mezerník. No a prostě teď se byl demáčka, ale byl mít co nejdřív tu novou klávesnici, takže tak já jdu najít nějaký iron a půjdu tu hned, jenom to tady dodělám a vezmu si sebou to jídlo tady a vyrobím ještě pec. Já jsem debil. No a co už. Tak, aspoň 2 bedny, tak. Toto tam dáme všechno. Jeden stack, nebo já si vezmu aspoň toto, kdyby tam nějaký strašilo. Takže až najdu nějaký iron, tak budu zpět. Jsem zpět a našel jsem takovou menší jeskynku. Jestli se ptáte, jak jsem ji našel, tak jsem ji našel takhle. Takže tam bude nějaký iron. A tady je uhlí. Tamhle je i pár ironů, tamhle vidím lávu, což není dobrý. Láva je můj nepřítel. Já se ještě kouknu, jak dlouho natáčím. Po 10 minutách asi bych to ukončil, protože jsou to přece jenom začátky. Já bych chtěl vidět, jak se vám to totiž bude líbit. Tak, stavím se. Hele, to jsem trefil. Pak za kamerou ještě dotěžím nějak pár ironů. Příště by tu mohl být i nějaký hostík. 9 minut. Takže dotěžím tyhle irony a můžu se s váma rozloučit. A když tak nehejtejte za můj kický hlas, ale ne. Tak. Doufám, že jsem dal nějakou hudbu do podkladu, neboli jako ať pod tímto videem, jako je hudba. Tak mám 16 ironů, no a já bych
se s vámi rozloučil a čus.